Casey, you won't believe it. Roderick beats Arthur at the sling. That's not true. He was in front of the line. You're just rubbish. Oh, you two are arguing again. Ugh, if you don't play by the rules... You're gonna tell me... Hugo! About rules. I keep telling you. Have you seen Hugo? Hugo! Where are you, kid? Hugo! Hugo! Oh, no. He's... gone. Oh, my head. Gently now, gently. Zdravím všechny hráče, nehráče, fanoušky této série u již 16. epizody. A tato nám teda pěkně zajímavě začala. Nicméně teda tato část se jmenuje Pokání, takže uvidíme. Hugo se nám ztratil, úkolem je najít Huga, jinak v minulé epizodě se vlastně podařilo Lukasovi dokončit ten elixír, který měl Hugovi pomoct v nějakým tom předělu té nemoci, a nicméně víme, že Hugo, Chrissy a Makua, což je ta jeho nemoc nebo to prokletí, mají něco společného, tak uvidíme, jestli nám tady náhodou Hugo nezačne trošku řádit, jestli náhodou si nezačne vyřizovat účty, protože... Stop. Protože on určitě je nešťastný, že ta jeho matka je mrtvá, to si myslím, že těžce nese. Tak uvidíme, zkus ho najít, Amicio. Think, Amicia, think. Nahoru, pěkně. A hledej, hledej, tady teda, nevím, jestli nám sněží, nebo jestli to jsou bludičky. Here? Asi sněží. Hey, wait. Did anyone see a child come through here? Please! Oh, Amicia! Are you feeling better? How is the little one? Clavi? Is that you? Have you seen Hugo? Did you shout at him again? No, absolutely not. Times are hard enough already without you two arguing. But we weren't arguing anymore. Amicia, a child never runs away without a reason. Open the door! I'm going to find him! All right, but be careful. An ill wind is on its way, Amicia. No, dobrá, dobrá. Tak jdeme na to. What is that? What is going on? Amicia, I've been waiting for you. Come with me. Laurentius? Is that really you? Where is Hugo? He's gone. I knew this would happen. I did take care of him. Then why did he leave? I don't know. I did everything I could to protect him. Even horrible things. It is easy to spill blood. But to love, to protect. I'm going to find him. Then go. And pray there is still time. Hugo, that's him. Nemám si to tady náhodou projít? Nemáš tady něco, dědo? Laurentine, nebo jak se jmenuješ? Nemáš. Tak jdeme dovnitř. Mother? Amicia, come here. Yes, mother. Your brother's here. How is he? If he's back, it's because he's not very well. But I did everything. You hid the truth from him. But... His emotions, Amicia. I warned you. Let me see him. He doesn't want to see you. Who are you talking to, Mommy? I have to see him. He doesn't need you anymore. That's a lie. Go on, then.
See for yourself. Hugo, are you all right? No. What's the matter? Why did you leave? Why didn't you tell me Mommy was alive? It was for your own good, Hugo. That's not true. You didn't want me to know. Don't say that. You're jealous. Jealous. Let go of me. Hugo, no! Leave me alone. Hugo. Where are you? To byl jenom sen a teďka teda zdá se, že Hugovi se něco děje a máme mu jít na pomoc. Hugo! Let me go! He's there. Thank you. Stop shouting! Where's your son? It was you. You're not... Druhý, dobrý. I'm here. Everything's all right, Hugo. Takže ty máme It's vyřešený over. A už příště neutíkej. Right? They didn't hurt you, did they? No. But why did you go off like that? I heard Mummy. She was calling me. It must have been a nightmare, that's all. I really thought it was her. She was in pain, and... She can't feel pain where she is now. We talked about this. But... She's gone, Hugo. You have to accept it. Let's go back. All right. We must get back to the castle. Musíme se vrátit na zámek, to je jedna věc. Druhá věc, projdeme to tady. Tady je takový velký lopuch. Dobrá, takže ten nám utekl. Tady koníčci pěkně mají připravený zrní, oves, nebo co to je. Tady máme jít. Myslíš si, že jsi si jistý? Hugo? What? It's coming from over there. We have to go. No, you're not going. But why? Let go of me. Hugo! I'm coming, Mummy. Come back. To teda je zdoje teda zapeklitý. Tak to asi musím jít za ním, no co mám dělat? It is done. Can I go and see my mother now? Only the Grand Inquisitor may say. But you told me. My words are of no importance. Only those of the Grand Inquisitor.
But be sure, you are very precious to him indeed. To se nám tady tato epizoda teda pěkně rozjela. Dobrá, takže Hugo tady nějakým způsobem byl odnesen, odveden nějakým pánem. A Amicia tato těžce nese a teďka teda zdá se budem chvíli hrát tady za Hugo, tak pojďme se tady hnedka Hugo podívat. Co ty krysy? Může Hugo? Hugo nemá žádné zbraně. Tak, co tady? Může tady něco vzít? Nemůže. Stop. No, tak to jsou zvědavej. Tady jsou pěkný vitráže v každém případě. Nights in a row I've been on Episangri's duty. When's it gonna end, eh? Soon. The hour of the conjuration approaches. Think of Vitalis. You're all here but nothing compared to his. Ježišmarja, toto je tady zlato, nebo co to je? Jo, počkej, on tady nosí tady toto, už to vidím. To tady kydá jako hnůj. Takže já si mám zajít tady rychlík. Ale nevím, kam půjde cesta potom. Ježišmarja, tam je další borec. Tu lopatu semka. Tady to nasype. Utíkej, Hugo, utíkej. Jo, dobrý, tak to jsem to dobře odhadl. Oh, so big. Where's mommy? Material of materials. Gold unique. By breaking you, I clear your way. The way to the blood of the chosen one. There's some ten mnich tady. To prtnka, to je tady teda. Lidiček, tady to projdu, tak Hugo, tam se pěkně vejdeš. Someone's coming. Huh? Spartacus. How has today's refining gone? The quality is excellent, but the mass of raw Episangris. Uklidni se, tady nikdo není. Our harvesters are being decimated by the rats. Do your best. The life of the Grand Inquisitor depends on the quality of the distillate. Oni destilujou ten syrite na ty krysy, jo. Tak to je hezký. Tady, tak, pěkně, tady hezky, pozor, ať mě nikdo nevidí. Tady něco z vrchu kape, no to bude asi ten destilát, ježišmarja, tady je další ten, jak oni se jmenujou. Další mnich. Ritz do brku, to jsem neudělal dobře. Ha, zakupil jsem voláhev. Dobře, takže opatrně Hugo. Mám najít Beatrice, tu svoji matku. Tak, tudy. The body of the Grand Inquisitor is overwhelmed by the bite. I fear it will now attack his mind.
Don't worry. Rychle tady doprava. Dobře, ještě jsi takový malej, Hugo. Co mám dělat? Nevyšlo to. Všimnuli si Huga. Takže znova Hugáčku. Já vím, že opatrně, ale co mám dělat opatrně? Rychle, rychle utíkej, Hugo, tady po schodech nahoru, jasný. Dobře, tak. Ty jo, tady by to chtělo umýt ty zdi, to už je pěkně jako tady zašli. Tak, co tady? Za chvíli bude potřeba vyměnit filtry, destilát slábne. Co tady? Za mnou nic. Kam on s tím jde? Tak, teďka mu můžu projít za zádama. Bacha na ty lahve tady. OK. Výborný, takže borci tady destilujou nějaký syrite. Něco na ty krysy. Tady je dokonce nějaký bojovník, křižák, zbrojnož, nebo jak je nazvat. OK. Opatrně, opatrně. 20 sudů. Už jsou skoro u cíle, jo. Tady se podívejme, jakou mají kluci rutinu. A ochrání nás jako před tou nemocí, nebo před těma... Že by tady byl ten mor nějakej, nebo před tou makuou. Jo, ty půjdeš sem. Vezmeš tam asi pytel nebo něco. Půjdeš zpátky, ne? A to bude... Tak. Tak. Ajajajajajaja. To nebylo ono. Takže znova, kde se objevím? Tady u tohoto. Tam dolů asi teda nepůjdu. No, to se zvědavej, kam půjdu, Hugáčku. Takže kluci tady vyrábějí nějaký elixír, nějaký driák. Jo. Bacha, bacha na ty lahve, Hugo, jo, hlavně. Ať nemáme nějakého průšviha. Tak, toto je jasný, to je dobrý. Tady teďka... Teď 20 celů, alchemista tady povídá. Nemám žádné. Jo, co mám udělat? Tady mě není jasný, co mám udělat. Tam je ten borec, co... Aha! Počkej, počkej. Toto si vezme a teď jdem... Teď jdem, ty vole, a co tady? Hey! Tady je ten narýt do brku, jako co mám dělat. Já ten to asi mě neuvidí. Jo, tady je schovávačka. Dobrý, dobrý, dobrý. Takže tady. Tady asi pod schody. Potřebuju, aby obyšel ten zbrojnož tam, ne? Nebo oni mě vůbec neuvidíjou. Tyjo, tady to je mě, takže tady spoukává oheň. Jo, můžu jít asi chvíli nahoru. Borci jsou zase hluší jak patrony, ty, anebo?
Hugo je takovej tichý šlápek. No tak má něco s těma krysama, no, tak mu... No pičky jsou mý. Pojďme. Ty, a to je co zase? Aha, a ještě to jednou práskne ta mlha. Rychle utíkej tady pod ten druhý kotlíček, nebo co to je. Jo, tak to půjdu tady. Utíkej, Hugo. Tyjo, a teďka? Teď to ještě jednou práskni a zas tam půjdu. Tak utíkej, Hugo, utíkej. Zase pod stůl, to je vole jediná naše šance pod stolem. No já se zvědavej, Kaido. Kaido, dojdem tady. Ty bláho, to bylo ostrý. To bylo hodně ostrý. That's enough. I demand to see Vitalis now. The Grand Inquisitor is very busy. Busy? I am the Archbishop. I represent the Pope. Monseigneur, the mission of the Grand Inquisitor is sacred. His mission was never approved by the Church. I see here only heresy and occultism. And you all follow him on this infernal... No, já si to taky myslím, že všichni spějete cestou do pekel. To tady není čistá práce, kámoši. Jo, takže tady se asi... The most important thing is mommy. Já asi jdu dolů. Já jdu asi dolů, nebudu ztrácet čas, Hugo. Můj head. Shut up. Mami, where are you? Myslel jsem si, že tady bude svěcená voda, že se ještě pokřižuju, ale už asi ne. Už asi prostě spěchám rem na to. Tady je co zase? Tyjo, to je jedna místnost vedle druhé, hlavně aby se tady nějaký borec nevyhrnul zase. Ježišmarja. Ty vole, toto je zase. Jo, to tady... Ajajajajajaj, byl jsem všimnut. Kde se objevím? Jo, dobrý. Dobro. Chovej se sem. Nesmí mě zahlédnout, to vím, Hugo, ale... Dobrý, Hugo. Magister, the text clearly mentions the ascension of a child during the great plague of Justinian. I knew it. The Roman nobles isolated him from the people and worshipped him in secret. Maybe an ancestor of Hugo de Rune. Continue. They're talking about me. Mluví o tebe, Hugo, no. Ty jsi pro ně nějaký důležitý a vypadá to, že možná kvůli nějakému rituálu, kamaráde. Všichni hluší, vole, jak polená. Tam ten už se vracet nebude? Asi ne. Co tady? The Grand Inquisitor will gain the adoration of the people, and with it, unprecedented political power. Archbishop Gautier's presence here says a lot. The Prima Macula, on the cusp of the first threshold, devours the lost carrier, or walks beside the one who tames it. Utíkej, Hugo. Master or slave, order or chaos. Beatrice de Rune's research texts are all coded. I give up. I have some good news. They finally moved her to the basement. So she's going to crack. About time. Heric do brku. On je tady pode mnou. Tam je druhej. Mluví o té matce, to je jasný. Můžu se schovat ještě tady. Ale nevím proč. Možná až ten borec odejde, tak zaběhnu pod ten stůl. Oni jsou tyhle zabraní do těch knih, že ani nevidějou. Ale, ric do brku, brzo jsem vyběhl.
Ja Trista Rune's research texts are all coded. Kouvej se tady, Hugo, hnedka se tady schovej. Počkáme, až on půjde k tomu druhému stolku a pak proběhneš pod ten stůl. Tak, dobrý, Hugo. Tam ten je, vole, slepý jak patrona, takže to je dobrý. Tady asi všude dávali knížky. OK. Našel jsi maminku. Zatím jakoho nikoho nemáme, neříkej hop, dokud nepřeskočíš, Hugo. Tak, já jsem zvědavý. Potichoučku, jako lipčí pčouk, jsme dole v té katedrále, nebo v tom... Říkali, že je v subterénu, ano, takže musíme jít ještě někde víc dolů. Ale kudy tudy? Kudy tudy, Hugo, aby jsme zašli ještě víc dolů? Jakože do čela toho? No, to... It's too big here. No, je to tady jako huge, jo, jo. Ty jo. Jo, to mě napadá, že jako vchod bude do vpředu. Jo, tady je nějaký strážník, jo, dívej se. Strážník, je tam ten hlavní inkvizitor. A já si Grand Inquisitor, the Archbishop has arrived. Perfect. Bring him in. Vitalis. Monseigneur Gautier, I trust your journey went well. Now spare me your niceties. We grow tired of your little game, Vitalis. A game, Archbishop? Can a game change the future of the world? Listen to yourself. You have completely lost your mind. And all this is... If I may, it's important. We have the blood of Hugo de Rune. Have you tested it? Yes. Alas, Monseigneur. The boy should have reached the first threshold already, but it seems something in his blood has slowed the process. The macula is still in its original state. No matter. If the books are correct, my blood and his will be bound. When he reaches the next threshold, I shall reach it with him. That's enough. You play the martyr. But allow me to tell you the truth. You are a vile heretic driven mad by power. The Pope considers you a threat. Vitalis Benevent. You are to be excommunicated. One can excommunicate a man, Archbishop. But not a saint. Your Inquisition is over. Meaning that a new era commences. One where puppets such as yourself will kneel and beg me to save them. He is with us. See whether Beatrice Doreen has regained consciousness. He's scary, but I have to follow him. Why does she keep resisting like that? We have the same goal. We both fight the plague. Only our methods differ. Her daughter is making the same error. Attention! But the brother... What was that? Nothing. Dobře, jak tam projdu? At ease. Ad ignem. Ad lucem, sir. So, you saw the Grand Inquisitor? Yes. The blood of the carrier flows through his veins. The conjuration will take place. Splendid. The end of the plague is nigh. Indeed. But do not lower your guard.
Takže oni tím bojují nějakým způsobem proti moru. A ten Vitalis ze sebe teda dělá nějakého mučedníka a ten je všecky prostě zachrání. Ale teď ještě otázka, co měli s tím morem společného ten rod těch Deruinů? To teda ještě jako vůbec nechápu. Congratulations on capturing the child. We've been after him for weeks. Jako kudy? Tudy? And he simply turns up here asking to see his mother. Huh. Seems he has a sense of humor. That he won't be keeping for long. I have to go and see his mother myself. What's he going to do with her? Doufám, že nejde semka. Tam ten semka jde asi. Bláho, kam jdeš? No tak to jsi mě dostal, ty vole. To jsou asi blbě. Tady vpravo hnedka za rožek. Utíkej, Hugo. Tady. Dobrý. On na to za chvíli zapomene. Ježišmarja, tady je další blbec. Jo, ten tady prochází tam a zpátky. Takže až půjde zpátky, tak se tady... Ale tady je... Jo, tady je travička. Zaskočím do toho kříčku. Jo, tady jsem obešel i toho sedícího na lavičce. Skoro. A tady asi tento, já předpokládám, že ten hňup mě neuvidí. A tady rychle doleva, Hugo. A někde budem. Kam šel ten blb? Já tipuju, že tady vpravo do dveří. Ten křižák, jo, Richtig, a celou dobu tady na mě čekal, tak to je výborný. Kámo, ty jsi hodnej. Oh no, another way, quickly. Takže jinudy. Takže nakonec fakt tady po těch schodech nahoru. Když jsem šel kolem nich, tak jsem si říkal, ještě že si nemusím kontrolovat jinou cestu. Tak jo. Ryc do brku. Ježišmarja, tady je další hňup. But not completely. His bones were cut up and taken away by the rats. For what purpose? To incorporate them into that material we find everywhere. You mean their nests? They use our dead to build their nests. Precisely. And if we do nothing, at the rate the dead are accumulating, the nests will eventually join together. To form one giant nest. It's just a matter of time. So let us pray that Vitalis's conjuration ceremony will indeed take place. Where's he? I won't find Mammy without him. Teď nevím, o čem mluvili kluci, takže... Jo, to je ten borec, jo, už vím, ty jsi mluvil, že bez toho křižáka tu maminku nenajdeš. Nedívej se, tady musím rychle dolů po schodech, tady jiná šance není, jiná možnost. Tady je nějaká... Tell me, your new rats... Why can't I hear you like the others? We have to transport them. You have nothing to fear from them. Meticulous crossbreeding and a little alchemy has tempered their instincts. Not to mention a radical change of diet. Good. Tady na něco chovají ty krysy. Help me. No. Help me. What's wrong with him now? Hey, die quietly. We're trying to work here. I'd rather he waited a little while. Rats prefer fresh meat. Damn you. You'll all go to hell. You and your fucking rats. No. Nothing at all. Potřebuji
potřebuju tam projít do té stoky. Kam ty půjdeš, Hňupe? Doufám, že budeš stát jako zády ke mně. Já to risknu. Jo, riskuju to asi dobře. Ryc do brku tady, to je zase co? Your death is not an end. For your blood shall nourish a new race of angels. They shall be your children, your pride. It's horrible. Tady doprava. Tim, it's going to get mommy. Ty bláho, tam seděli borci. No tak toto je hustá nemocnice teda, musím říct. If she sees her son with a knife to his throat, she'll cooperate. On totiž určitě ví, že jdu za ním. Tutti frutti. To už je mě úplně jasný. Takže tam bude scéna, že on mě chytí pod brkem a budou vydírat tu moji matku. Serves her right. Such an educated woman. She should have joined our side. Oh no, she's way too stubborn. But no match for our torture. She must be near. We can't get out. Ah, please. At least let me die out there. You wouldn't like it out there, believe me. At least here your carcass can still be of value to our alchemists. Teď mě řídí, no, to je nic. To nebyla správná cesta. Dobře, zkusíme to na druhý pokus. Please. At least let me die out there. You wouldn't like it out there, believe me. At least here your carcass can still be of value to our alchemists. Takže tady má si ten Nikolas nešel. Think yourself lucky. Tady ma nešel. Tady ma to asi nebude. Že by tady za těma strážníkama, jak odešli. Ne, tady za těma strážníkama určitě ne. Tak to musí být tady. Tady, tudy. Ještě jednou zkusíme. Tady ma to nejde. Co tady, ale tady ma to taky nepůjde, protože to mě ani nenabízí. Kde je ten Hňup tady? Ten tam furt stojí nebo už někam odešel? Ten už někam odešel, tyjo. A kam? Hey, kid, what the hell are you doing here? Ale nic, tyjo, staráčku. The alchemist. Oh, goodness. You shouldn't. Sorry, I need to go. Goodbye. Dobrý, ale je pěkně vychovaný kluk. Pěkně vychovaný jsi, Hugo, že jsi teda aspoň řekl na shledanou. Tady bude křižovatka. Pravá, levá, zprava nic, zprava volno. No, tady klasika, ne? Jo, tak tady klasika. Je, pozor. Tak jdem tam, ne? Tady už není na co čekat. You're still upset about what happened to your husband. Nemám tady počkat. Our torturer will take care of you. You'll soon have your voice back. Mark my words. Oh no, he's coming back. Hi. Tak tady se schovám, to jsem tak trošku čekal. On přejde. Jestli to na mě... Není léčka. A tady je ta matka. Mami? Mami? Hugo? But... So they... Amicia said you were dead, but you're not. Amicia? My darling. You must go if they find you here. No. I'm staying with you. Oh, Hugo. Did they take your blood? Oh my God. All right,
Hugo, we'll go together. But you have to find the keys. They must keep them in the room at the end of the corridor. Can you make it there? Off you go, then. Go. Be very careful. Come back as soon as you have the keys. OK, takže dostali jsme se k Beatrice, naší matce. Začíná se to trošku rozplítat, to znamená Inkvizice, Vitalis, tady matka, Chrissy a Hugo. No, tak vypadá to, že to je nějaký boj proti tomu moru, no uvidíme. Takže ukončíme tuto epizodu a v té další se podíváme, jestli se podaří tomu Hugovi osvobodit tu matku nebo ne. Já trošku tak čuju, jestli to není náhodou nějaká léčka. No nevím. Jako říkám si, jestli ona ho tam neposlala jenom, aby ho zachránila, nebo tam fakt budou nějaký klíče a budou spolu utíkat. Uvidíme, ale až v příští epizodě. Určitě se přijďte podívat. Děkuji za sledování, like potěší, nezapomeňte a uvidíme se příště. Zatím čau.